Čau, já jsem Pedro, vítám vás u nového videa z Minecraftu a dneska, jak jste určitě poznali, si zahrajeme takový speciálnější styl videa, který uh, určitě znáte, protože na YouTube už tohle točilo strašně moc lidí a já jsem si řekl, že to taky zkusím. Je to 100 dní v Minecraftu, prostě si založím nový svět a budu se snažit přežít 100 dní tady v tom světě a uvidíme, co se nám za 100 dní povede vytvořit a dokončit. Uh, jinak samozřejmě nehraju hardcore, protože to bych asi 100 dní nedal. A ještě jsem si řekl, že si to tady trošku stížím, protože jen tak přežít 100 dní by byla trošku nuda. Takže, chci zabít draka, chci získat beacon, respektive chci sejmout vidrbose, chtěl bych získat křídla, chtěl bych si teoreticky vykraftit konduit, no a samozřejmě bych chtěl taky trojzubec. Takže doufám, že tady ty všechny challenge splním a doufám, že se vám tohleto video bude líbit, protože nám dalo extrémně moc práce. Natáčení, když si to spočítáte, kolik trvá minecraftí den, tak trvalo přes 20 hodin, asi 25 hodin a edit trval skoro podobnou dobu, takže to bylo hodně náročné a tak doufám, že to oceníte třeba lajkem nebo případně odběrem, ale já už se nebudu okecávat pojďte si to se mnou užít. Jako první bylo samozřejmě nutné založit si nějaký svět, takže já jsem ten svůj pojmenoval Stodní v Minecraftu, nechal jsem tam klasicky survival a obtížnost normální, nepotřebuju asi hrotit nějaký hardcore a i tak si myslím, že to pro mě bude výzva. E, začal jsem klasicky, že jsem si sehnal nějaký základní suroviny, což znamená dřevo a kamení, vyrobil jsem si nějaký nástroje a vydal jsem se na průzkum a hned první den jsem našel vesnici, kterou jsem samozřejmě musel vylutit, takže jsem si vzal tady všechny víty a podobně. A v této vesnici jsem strávil taky první noc. Následující dva dny jsem potom strávil tím, že jsem hledal nějaký ideální místo, kde bych se ubytoval. Našel jsem po cestě spoustu zajímavých věcí, které jsem vylutil tady ten pouštní chrám a podobně. vypalal jsem si nějaký jídlo, protože už jsem na tom byl s jídlem docela špatně. Mezi tím jsem tady sejmul nějaký prasata. A pak se mi povedlo najít i tady ten portál, ve kterém bylo docela dobrý brnko, který jsem si vzal. No a večer třetí den jsem konečně našel místo, ve kterém jsem se utábořil a ve kterém jsem se rozhodnul, že zůstanu. Takže jsem si tady dal nějaký základní čestky a podobně. A přespal jsem. další dva dny jsem strávil tím, že jsem si tady upravoval terén a začal jsem stavět nějakou základní bejsku, ve který bych chtěl strávit zbytek tady všech těch dní. Jako první jsem postavil nějakou základní kostku, ve které jsem udělal i nějakou podlahu. Jakože moc jsem se s tím zatím nedělal, protože já upřímně nejsem žádný jako designový king, takže jsem to udělal jenom tak narychlo s tím, že to potom ještě upravím šestý den jsem potom začal připravovat tady ohrádku, do který jsem chtěl přitáhnout nějaký krávy, protože si myslím, že to jídlo je důležitý. A náhodou jsem objevil tady spawner na kostlivce, což je docela dobrý, který jsem samozřejmě vylutil. Našel jsem tam sedlo a zlatý jabko, takže to bylo super. Sedmý den jsem dodělal nějaký cesty, zase opět jenom základní a hlavně jsem ale přitáhl nějaký zvířata do naší ohrádky. Takže už jsme měli krásně plnou ohrádku a mohli jsme hezky pěkně se starat o zvířata. Taky jsem začal farmařit trošku, abych mohl ty krávy něčím krmit a vysadil jsem nějaký bambusy. Osmý den jsem ještě dotáhnul nějaký slepice, který jsem si říkal, že budou dobrý, protože budeme mít nějaký peří a podobně, ale nakonec vlastně jsem z toho spawneru měl dostatek šípů, takže jsem to nepotřeboval. Do jsem se tady ještě nějaký věci na pole a šel jsem spát. Devátý den jsem si připravil nějaký základní nástroje. I z těch diamantů, který jsem našel po cestě v těch chrámech a podobně jsem si udělal meč a krumpáč, což bylo takový základní a vydal jsem se na nějaký branchmine, protože jsem potřeboval nalutit nějaký základní věci, jako je uhlí, železo a podobně, prostě který se vám hodí a který využijete potom na všechno možný, Takže jsem se věnoval branchmineu, založil jsem si takový menší důl, ve kterém jsem potom strávil docela dost času. Přibližně asi pět dní. A natěžil jsem si relativně dost surovin. Upřímně teda nemoc diamantů, čekal bych, že natěžím víc diamantů, ale i nějaký diamanty jsem nakonec našel. Tady teda ještě těžím redstone, ale tady už jsou nějaký diamanty, takže jo, nějaký diamanty jako byly. Nebylo to nějaký zázračný, ale něco málo bylo. Hlavně jsem měl ten meč a krumpáč, protože díky tomu krumpáči já si potom můžu vytěžit obsidian a nakonec těch diamantů nebylo zase až tak málo, takže docela se to dalo přežít. Nicméně si myslím, že ještě se budu muset vydat určitě na branchmine minimálně jednou, protože to, co jsem načežil, mi 100% stačit ještě nebude. Tak jo, tady ještě nějaký diamant. Hezky pěkně. OK, já si myslím, že tady z toho Branchminu už by to asi bylo všechno a pojďme shrnout dál. Další dny jsem se tady snažil trošku farmařit, abych získal nějaký suroviny. Založil jsem si tady takovou trošku větší farmu, protože ta provizorní u toho jezírka mi nestačila. Vysázal jsem tady veškerý suroviny, které jsem měl, a začal jsem dodělávat i střechu protože už mi to štvalo ta moje kostka. Udělal, snažil jsem se to udělat trochu hezky, ale hej lidi, znáte mě prostě, jo. Pedro, prostě retardus. Zas tak dobrý nejsem. Nakonec si myslím, že se to docela povedlo. Dodělal jsem mi nějakou podlahu a myslím si, že jako výsledek je docela v pohodě. Jak říkám, já nejsem úplně zaměřený na ty designy, takže tak. Každopádně, další dny jsem natěžil nějaký obsidian, protože jsem se rozhodnul, že už by bylo na čase jít do nedru. Takže jsem si nějaký obsidian natěžil a rozhodl jsem se tady na kopci takhle nad tím naším base campem, udělat nether portál a rozhodl jsem se jít teda do nedru, tak doufám, že tam jako neumřu. snažil jsem se tady najít vše možný jako vzácní suroviny a věci, které by se mi hodily. No a samozřejmě jedna z nejdůležitějších věcí, kterou jsem začal hledat, byla Nether A tu se mi taky povedlo najít. Ale ještě než jsem se do ní rozhodl vydat, tak jsem si uvědomil, že na sobě nemám úplně dobrý vybavení, takže jsem se vrátil zpátky a udělal jsem si nějaký diamantový vybavení. Takže nějakou helmu, kalhoty, boty a brnko jsem si nechal, protože zlatý brnění nebo zlatý armor se vám hodí. Našel jsem v té fortresce tady spawner na blaze, takže jsem si natěžil nějaký blaze rody, který samozřejmě potřebujete, abyste mohli mít Isle Fender a najít, najít Stronghold. Potom jsem zase strávil klídek takhle pěkně u nás doma, nějakým kremením kraviček, prostě pěstováním, prostě zeleniny, zabíjením prasátek, prostě idylka, jo, následující dny byly prostě na pohodičku tady. Bohužel spousta graf to nepřežila, ale to se nedá nic dělat. Taky jsem se rozhodnul natěžit nějaký, uh, nějaký papíry, protože jsem se rozhodl, že bych chtěl najít nějakou vesnici. No a samozřejmě jsem si taky začal dělat uh, tady dolní místnost, ve který si připravíme enchanting table. Protože jsem si říkal, že by bylo fajn být trošku připravený a rovnou jsem se rozhodnul i tady tu místnost trošku nadizajnovat, aby vypadal trošku líp. Uh, musel jsem sehnat spoustu toho papíru a knížek, takže nakonec se to povedlo. Něco jsem si tady oenchantil, Některé ty enchanty byly lepší, některý horší. Uh, potom jsem se ještě snažil enchantovat knížky, ale to až potom. Dál. Uh, tady ty kalhoty mimochodem byly jako super, za to mám radost. Uh, potom jsem se věnoval tomu, že jsem tady uh, snažil se připravit nějaký XP nebo nějakou XP farmu tady z toho spawneru uh, na ty skeletony. Uh, moc se mi to nepovedlo, upřímně nebo respektive, takhle. Stačilo to mým potřebám, ale rozhodně to nebylo něco, s čím bych byl jako smířený, takže jsem měl do budoucna v plánu ještě udělat nějakou mob trapku, ale prostě, hej, udělal jsem tady klasicky nějaký spawner uh, nebo spawner farmu. Uh, díky tomu jsem měl dostatek šípů a dostatek i uh, nějakých kostí, abych mohl právě rychleji špěstovat, takže jako svůj účel to splnilo. Navíc jsem z toho získal nějaký expit, takže jsem tam nějaký čas strávil a snažil jsem se tady prostě na XP co nejvíc to šlo. Zkoušel jsem mi tady nějaký magma blok, ale moc mi to potom nevyhovovalo, takže jsem to tak jako různě měnil. Ale jak říkám, jako farma takhle do začátku dobrá a bylo super, že jsem jí měl kousek. dalších pár dní jsem se věnoval opět farmaření, protože jsem měl v plánu, jak už jsem zmiňoval, jít do té vesnice, Uh, takže jsem chtěl mít nějaké uh, suroviny na to, abych mohl vytradit nějaké věci. No a potom jsem se vydal konečně na nějakou, uh, na nějakou výpravu, protože jsem chtěl najít právě nějakou vesnici. Úplně jsem už zapomněl, kde byla ta první. V oblík jsem si tady supráckého koně a jeli jsme na výpravu. Cestou jsem to našel fakt hromady. No a samozřejmě potom, i na konci tady té výpravy, se mi povedlo najít uh, nějakou vesnici. A v téhle vesnici jsem potom strávil taky nějaký dny, protože jsem prostě tady chtěl získat co nejvíc emeraldů a hlavně jsem chtěl získat mendingové knížky, které nemůžete vyenchantit, ale musíte je koupit od vesničanů. A to byl můj plán, takže jsem tady prodal všechno, co jsem měl. Totálně všechno, aby mělo co nejvíc emeraldů. Koupil jsem tady i nějaký silk který jsem si říkal, že se budou hodit. No a pak jsem ale potřeboval mending a to bylo strašně složitý. Nakonec se mi to povedlo, a nakoupil jsem tady od toho vesničana nějaký mendingový knížky, což byl hlavní cíl tady té výpravy, takže jsem měl radost a mohl jsem se vydat zpátky. 40. den jsem tady jel zpátky, bohužel koník mi dosloužil, protože jsem narazil na vodu, takže jsem oslíknul a jel jsem lodičkou zpátky. Byl jsem takhle pěkně loďkou domů a doplnil jsem nějaký zásoby tady těch surovin, které jsem tam prodal. No a samozřejmě jsem musel jí taky udělat jednu důležitou věc, a to sice to, že jsem potřeboval udělat mendingový krumpáč, lidi. Jest, to je nejlepší věc. 40. den. 41. den, hezká práce, máme mendingový krumpáč. Udělal jsem si Brewing stand, protože jsem měl plánu jít do nějaké vesnice a nakoupit nějaký perly, takže jsem si ho zatím tady mrsknul a udělal jsem si ještě mendingovou lopatu. No a samozřejmě uh, jsem to dělal z toho důvodu, že jsem chtěl jít ještě branch -it. Uh, Měl jsem teď super krumpáč, který jsem mi opravoval, takže jsem toho uh, na branch docela dost, i když jsem branch vlastně jenom jeden den. A dokonce se mi povedlo najít i nějaký diamanty. A vzhledem k tomu, že jsem měl fortune, tak jsem těch diamantů natěžil tak trošku víc, i když teda tady to úplně nevypadá, nebylo to úplně super, ale na druhou stranu lidi hej, nějaký diamanty, tady prostě z 8 diamantů byly. 43. a 47. den jsem zase hledal vesnice, protože jsem chtěl nakoupit nějaký ty perly a bylo to docela složitý to vyobchodovat, ale nakonec se mi to povedlo a Borec mi tady prodal perly, což jsem přesně chtěl, takže jsem nakoupil nějaký perly, nechtěl jsem hantit nějaký endermeny, nazbíral jsem si nějaký suroviny, 48. den, protože už jsem se chtěl připravovat na draka, takže jsem tady chvíli expil tady u naší farmy a sbíral jsem nějaký šípy a podobně, abych prostě měl, no a pak už nezbývalo nic jiného, než si tady udělat pěkně Isle Fender, připravit se hezky, všechno si doladit, všechno si pozbírat tady, blaze rody, udělat si nějaký dvojitý jakoby jištění, že kdybych umřel, takže bych případně tam měl ještě nějaké další věci. A když jsem byl zbalený, tak jsem 49. den vyrazil na cestu a věřte nebo ne, ale povedlo se mi dokonce najít Stronghold lidi. Tady mi to prasklo, teda to vajíčko, ale ten Stronghold byl tady hned někde pode mnou, takže jsem se tady, tady to je vidět, takže jsem se tady zakopal a naštěstí to bylo docela v pohodě. A v tom Strongholdu potom jsem to zvládl docela dobře. Tady se tady ještě zakopávám dolů a tady už jsme ve Strongholdu, lidi. Yes, yes. 50. den jsem si říkal, že bych chtěl zabít draka. A ještě 49. den se mi povedlo tady najít hezky uh, ten portál do Endu. Takže jsem tady zabil ty silverfishy, uložil jsem si tady nějaký věci, kdybych náhodou umřel. Dal jsem si sem i postel, kdyby náhodou, abych se tady hned spawnul a hned jsem si něco mohl vzít. No a 50. Den lidi, vyrážíme na draka tady. Dodělal jsem si ještě nějaký offender a myslím si, že nám nic nebránilo v tom se tady vydat na toho dráčka, tady ještě jedno takhle, tak pěkně doladit, oh je yes, kámo, jdeme na to, tak jo, snad se mi to povede, není na co čekat, skáčeme do endu, zrovna takovýhle blbý spawn teda, což není úplně dobrý, ještě jsem měl s sebou takhle s nějaký enderperly, No a pak už to znáte, prostě souboj s drakem, že jo. Klasicky Pedro a prostě není úplně dobrý. Naštěstí se mi docela dobře povedlo odstranit tady ty věže. No a potom drak už nedělal žádný problémy. V podstatě ani jednou jsem nebyl na žádném jako píku, že měl třeba půl srdíčka nebo tak. Většinou jsem to zvládnul jako v pohodě. Oni jednou mi nesrazili nějak blbě dolů, takže to bylo v klidu. No a tady jsem si už jenom počkal, až odletí a trefil jsem ho krásně šípem. Shop! Nazdar, on se teda vrátil ještě takhle blbě na ten portál, já jsem ho s chtěl zabít někde vedle, abych pozbíral ty XPčka, se kterýma jsem měl potom samozřejmě enchantící plány a snažil jsem se jich pochytat tady co nejvíc. To je nádherný pohled lidi. Do 50 dní prostě byl pryč tady dráček. 51. den jsem se vrátil teda domů, napapal jsem se pěkně, hezky. Říkal jsem si, že už je to pohodička, já jsem zabil draka, splnil jsem jednu z výzev, kterou jsem chtěl. No a pak jsem samozřejmě hodně dlouho enchantoval, protože jsem chtěl nějaký lepší vybavení, takže jsem si tady vo enchantil meč, enchantil jsem si tady prostě brnění a spoustu věcí měl jsem hrozně moc levelů, takže jsem tady enchantil relativně dlouho. I nějaký knížky jsem tady potom, prostě jsem zkoušel všechno možné a nemožné a snažil jsem se to kombinovat, abych měl co nejlepší možný kombinace. Získal jsem docela i dobrý enchanty třeba na rybářský prut a podobně, na trojzubec, který samozřejmě mám taky v plánu, takže relativně jsem to bral jako úspěšný, samozřejmě mohlo by to být i lepší, ale nakonec jsem měl prostě suprácký krumpáček, který měl unbreaking a podobně, no a pak jsem se samozřejmě musel taky vydat zase opět do branch mineu, ono se to nezdá, ale ty suroviny prostě ubejvají, když prodáte uhlí a podobně a hlavně jsem měl teda problém se železem, který jsem měl obecně celých 100 dní teda jo, takže... Takže tak, ale každopádně natěžil jsem i nějaký uhlí, který jsem potřeboval, protože jsem ho prodal spousty a protože jsem hlavně ještě neměl bambusy. No a když jsem byl už takhle plný, tak tak jsem nakonec narazil i na nějaký opuštěný důl, ale bohužel jsem se na něj teď vyprdnul, protože mi to nepřišlo teď důležitý. 55. a 56. den jsem potom vyrazil zase do vesnice. Našel jsem jednu vesnici, která byla mega blízko. No a tady jsem chtěl zase vyobchodovat nějaký emeraldy, protože emeraldy se prostě vždycky hodí. Chtěl jsem minimálně mít taky nějakou vesnici, ve které třeba bude nějaký vesničan, který mi třeba nabídne ten mending, protože ta, ve které jsme ho kupovali předtím, tak byla hrozně daleka, už jsem ani nevěděl, kde. Je. Jako možná bych cestu našel, nevím, ale chtěl jsem tady mendingový obor takže jsem tady strašně často měnil tady ty lekterny, než se mi prostě povedlo tady fréra najít, ale trošku jsem do něj šťuchnul rukou, takže měl ty obchody ze začátku trochu drahý, ale to mě nevadilo. Měl jsem relativně mě velký farmy, udělal jsem si tady tři farmáře nebo kolik, takže jsem tady prostě ty emeraldy nějak získával a bylo to docela v pohodě, prodal jsem nějaký papíry a tak. 57. až 59. den jsem se vydal do n City, protože jsem chtěl splnit další z úkolů, který jsem si na sebe ušil, a to sice to získat křídla. Hned ze začátku jsem našel tady super, tady tu to n -city, nebo já nevím, jak se tomu říká, tady tu Fortressku, nebo co to je. Samozřejmě jsem tady musel zabít i nějaký šalkry, protože chcete šalkrboxy. boxy, no ale primárně jsem tady nebyl kvůli těm šalkrům, který samozřejmě hodí, ale chtěl jsem se dostat tady na lodičku, ve který právě byly nějaký křídla, takže jsem doufal, že se tam hezky takhle doplachtím, když mě trefil ten šalkr. Naštěstí se to povedlo. Nebylo to úplně tak podle mých představ, protože mi tady furt odráželi pryč, takže jsem nakonec musel použít perlu. Ale hej lidi, prostě jakože zvládli jsme to, tady jsem se ještě zarazil hezky nahoře takhle, aby mi jako nesejmuli, chvíli jsem počkal, než se situace uklidní, tady to jsem musel takhle trefit. Tak, Šup ještě jedno. Ne, ještě jsem vstoupal nahoru. Ježíš Maria, teď už se začíná mít trochu strach, takže jsem si tady stavil trošku jako komín, abych nahoru nespadnul, protože si nejsem jistý, že už tady v té době mám na botech feather falling, ale zvládl jsem to, uklidnil jsem se v klídku, dostal jsem se tady zpátky dolů, už jsem se na něj vyprnul, šel jsem tady rovnou dolů, vzal jsem všechno, co tady mohlo být, což znamená i ten brewing stand, vyhodil jsem tady ty kameny, které nepotřebuju, měl jsem jich jako triliardu, takže jsem si vzal i nějaký lahvičky, které později použiju mimochodem. A samozřejmě, trom, ta, tady jsme sešli pro křídla, zabili jsme tady posledního šalkra a yes, odpal jsem tady ty jeho uh, výstřelky, Ho tady byl ještě jeden hezky, tak pojď. To jsem taky sejmul, tak pojď kámo, krásná práce, tohle sejmout, paráda. Tak a vylutíme to tady. Byla tady super lopatka s efficiency, s mendingem, úplně topová lopata. Taky tady byly železné bodky, které sice měly mending, ale byly železný prostě ale hlavně lidi, křídla křídla a já už jsem měl připravené raketky, protože už jsem si říkal, že tady odsať poletíme pěkně, pěkně domů, takže jsem si ty křídla samozřejmě nasadil. A tak pojď, Pedro, na si ty křídla. No tak šup, tak pojď. Krásná práce. Oh yes, ale letíme lidi, krásný, ty brdio, v polovině v podstatě hraní už máme tady křídla zavitýho draka, ty křídla byly nutný v enchantit, proto jsem si vzal tady mendingovou knížku, protože to je mega důležitý a už jsem nechtěl hledat jiný, chtěl jsem, aby mi přežili, hledal jsem nějaký unbreaking, ale bohužel žádný unbreaking mi nepadnul dobře, takže jsem na ně unbreaking ani nedal a nechal jsem je tak, jak je, sloučil jsem tady meče, protože mi vadil ten se s tím smaj, tak jsem je dal s tím sharpnessem, přišlo mi to lepší, s knockbackem, sloučil jsem tady krumpáček, jsem tam měl silk touch. Potom, co jsem si vyrobil tady ty věci, tak jsem se vydal do hlubin oceánu, protože jsem si říkal, že by bylo na čase získat taky ten vysněný trojzubec, který jsem si dal jako jeden z questů, ale moc se mi nedařilo, nenacházel jsem moc těch utopenců s trojzubcem, takže jsem tady ty dva dny bohužel ten trojzubec nezvládl najít, ale našel jsem super místo, kde se jich hodně spawnovalo, takže jsem si říkal, že se sem vydám ještě potom jednou a uvědomil jsem si, že na svém meči vlastně nemám looting, takže jsem si říkal, že se určitě vrátím, zkusím si ho ještě potom doenchantit, že jsem tady pár zkusil zabít, kdybych náhodou měl štěstí, ale nešlo to. A tak jsem se rozhodl, že 62. den půjdeme pro poklad. Prostě hej lidi, chci taky konduit, takže jsem se rozhodnul, že tady zaletím takhle blízko od, tý, od toho místa, kde jsem hantil tady ty utopence. A světe divce, Pedro našel poklad a byl v něm nebo bylo v něm Heart of the Sea a taky nějaký diamanty, irony a podobně, prostě všechny možný jako důležité věci, které jsem chtěl, takže jsem to všechno pobral. No a pak jsem dalších pár dní tady hantil uh, nějaký ty fréry, ale bylo to trošku složitější a jednou jsem se dostal na takový pomezí, kde mě bohužel zabil borec. Zabil mě tady utopenec, ale naštěstí jsem se vrátil, věci jsem našel a pozabil jsem jich tady hromadu a bylo to upřímně docela těžký, ale nakonec Yes, se mi povedlo to, že jsem získal tady trojzubec a v tu chvíli už jsem lidi tady nechtěl být. Málem jsem zase umřel, už tady poměšel nějaký další, ale utekl jsem a tím pádem jsem měl trojzubec. Další tři dny, až do dnu 70, jsem se rozhodnul, že se trošku uklidním a postavím si taky něco redstoneového. Takže jsem tady začal stavět automatickou farmu. Rozhodnul jsem se zatím jenom na, na ty, na dýně, protože ty dýně vykupovali ty věsničany, Takže jsem chtěl dýně. Udělal jsem si tady hodně podobnou farmu, jako mám na mineru. Prostě velmi jednoduchou. Dole jezdí, jezdí klasický minecart, který to sbírá. Tamhle jsem si ještě počíhal na to, jestli to sebere. A trvalo to chvilku, ale nakonec to sebral. On tam jezdí relativně pomalu, lidi. Já jsem na tom prostě špatně se železem a se zlatem, ale nakonec to vyšlo. Sebral to všechno, fungovalo. Vo jsem si tady ten trojzubec, aby ho měl. Samozřejmě jsem na něj musel dát nějaký další enchanty. Měl jsem loyalty a měl jsem mending, takže jsem si udělal docela dobrý trojzubec a tím pádem jsem měl jako co se týče tady těch základních výzev splníno. Bohužel pro mě mi teda praskla moje kovadlina a já fakt, jak říkám, tak s těma železama jsem na tom špatně. Nicméně jsem si řekl, že si ty věci nějak opravím, takže jsem tady pár dní ještě nebo nějaký čas strávil u naší farmy, abych si trošku opravoval všechny věci, které jsem měl prostě rozbitý a trošku nalútil nějaký věci. Ale přišlo mi to, že to je hrozně pomalý, takže jsem si řekl v 73. dnu, že si postavím obtrapku, že to třeba bude lepší, že i k těm křídlům budu potřebovat nějaký gunpowdery. Rozhodl jsem se, že to nebudu nějak extrémně komplikovat a že ji postavím relativně jednoduše, což znamená jedno patro, čtyři spawnovací plošinky a jenom na té jedné spawnovací plošince jsem se rozhodnul, že to uděláme pro creepy. Prostě, aby to spawnovalo trošku víc creepy, aby byla trošku větší šance, že tam budou padat creepy, ale aby se tam mohly spawnovat jiný a abych měl prostě jiný suroviny. Takže jsem to udělal úplně standardně. Nějak jsem se úplně nedělal s designem, prostě chtěl jsem to mít relativně rychle hotový. Zakryl jsem to klasicky hlav slabama, protože to je nejlepší. Udělal jsem tady jednu tu plošinku, jak jsem říkal, na ty creepy. Uh, pak jsem se ještě musel vrátit teda s vodou, kterou jsem tady zapomněl teď dát. <laughs> Takže já teď pravděpodobně se odkopu pryč a pak jsem si uvědomil, že tam nemám vodu. Takže já jsem tady začal stavět ten, uh, ten tubus, kterým, Oni vlastně propadávali. Rozhodl jsem se to takhle kombinovat: dřevo, kámen, dřevo, kámen. Odpočítal jsem nějakých 20 bloků, což se ukázalo, že je relativně málo. Potom jsem to ještě snižoval, ale prostě jsem mi potom zabíjel mečem, jako fungovalo to. A pak mi konečně došlo, jakože Pedro ty tululume nedal si sem vodu, takže jsem se vrátil pěkně, abych jsem dal takhle tu vodu. Tu jsem rozmístil samozřejmě všude, tak aby ty proudy byly všechny v pořádku a pak už mi nebránilo nic v tom, spustit tady naší farmičku a jak vidíte, tak fungovala extra dobře. Já jsem to udělal úplně jak nejvíc to šlo, což jste si možná všimli a tím pádem ten spam byl docela dobrý. No a pak už nezbývalo nic jiného, než se zakopat a snažit se tady jako krtek následujících pár dní stávit v nedru a najít nějaký ancient debris, Což se mi nakonec teda samozřejmě i podařilo, jak vidíte tady vpravo. A nebyl jenom jeden, bylo jich trošku víc. Uh, já jsem se rozhodnul to dělat tady tou formou, vím, že se to dá dělat postelema, vím, že se to dá dělat TNT, který jsem potom i použil, ale když jsem byl nedávno u Gali na streamu, tak jsem tam prostě hledal tady tím vrtáním a fungovalo mi to, takže prostě jsem to tak udělal a začal jsem ještě těžit tady dál, prostě jsem tam strávil relativně dost času, abych měl aspoň jeden item netheriteovej a naštěstí se mi povedlo tady najít i následující dva ancient debris, dokonce víc tady, hele, tři dokonce krásná práce, takže jsem věděl, že už si můžu udělat svůj nejdůležitější nástroj, pěkně nedritovej. Ještě jsem tady chvilku strávil, snažil jsem se toho najít co nejvíc, snažil jsem se hledat v co nejlepších úrovních i podél těch krajů těch čanků, něco jsem ještě našel, ale nebylo to úplně ideální. Ale něco málo prostě bylo, takže jsem se rozhodnul, že tady ještě chvilku strávím, jestli nenajdu něco víc. Bohužel už mi krumpáči oba byly trošku jako, Uh, hodně poškozený, respektive hodně poškozený. Takže jsem se vrátil, udělal jsem si nedrightový Ingot. No a tady jsem si udělal nedrightový krumpáč, který se mi samozřejmě i trošku opraví tím, uh, tím že ho udělám netrightový. A tím pádem jsem splnil další věc. Samozřejmě jsem musel tady nějaký ty svoje uh, nástroje opravit, takže jsem použil naší moptku, která mimochodem, na to, že byla postavená tak rychle, že jsem neosvětloval tady okolí, tak to bylo fakt jako skvělé a fungovala fakt dobře. Vyrobil jsem si dokonce i nějaký TNT a 82. den jsem vyrazil ze skoro 40 TNT zpátky do nedru, protože jsem chtěl prostě víc, víc do A jak určitě víte, tak mám v plánu ještě tady fightit s Vidrbosem, takže jsem se snažil najít co nejvíc těch Ancient Debris, což se mi taky povedlo. A pak jsem se vrátil v Kedu zpátky a zase se potřeboval uklidnit, takže jsem tady chvíli farmil, snažil jsem se tady dělat nějaký. Uh, nějaký ty uh, bone mealy, ale pak mi došel, to blbost, tak jsem se vrátil zpátky do nedru a snažil jsem se najít nějaký vidr skeletony, abych získal nějaký hlavy a konečně jsem se vydal fajti s tím vidr Trvalo to docela dlouho, ale musím říct, že jsem měl docela štěstí, protože se tady spawnovali docela hojně. I ten trojzubec mi pomáhal tady třeba proti těm, uh, ga, proti těm, blazům, to bylo docela dobrý. A zabil jsem jich tady fakt hromadu. Dobrý je, že oni se zabijí potom někdy mezi sebou. Ale tady mi padla jedna hlava, a tamhle z toho mi padla druhá hlava, takže jsem měl dvě hlavy lidi. A jednu už jsem měl z minula, to tady ale nebylo vidět, ale měl jsem už jednu z minula, takže jsem si tady ještě natěžil nějaký soulcent a věděl jsem, že doma tu jednu hlavu mám, že mám tři hlavy a že můžu jít zpátky, pěkně se připravit na expice, všechno získat, všechno opravit, aby byl prostě ready, protože co si budeme povídat, drak je oproti Vidrbosovi, úplně trapárnička. Jak vidíte, tak ta mob trapka fungovala fakt skvěle. A čerpal jsem z ní hrozně moc XPček na opravy a podobně. A bylo to fakt super, prostě stačilo chvilku počkat. A ona jak byla fakt brutálně nahoře, i já jsem byl brutálně nahoře, tak to prostě fungovalo fajn. A byl jsem rád, že mám přísun gunpowderu a všeho možného XPček. 87. den jsem tady udělal velkou chybu. A chtěl jsem tady zabít toho creepera u baráku, který mi tady kousek odbouchnul, Takže jsem se ho vydal takhle opravit. A hned, jakmile jsem to měl hotový, tak jsem samozřejmě opět zamířil do nedru, protože mi tady chyběl ještě jeden jediný Ancient Debris, který jsem potřeboval najít. Tak jsem tady chvíli kopal, chvíli jsem to tady prostě hledal. A nakonec teda se mi podařilo jeden ten Ancient Debris najít. Já jsem potom zapomněl, že mám ještě jeden v peci. Použil jsem i nějaký TNTčka. A když jsem ho tam potom viděl, tak jsem měl hroznou radost. Je vtipný, je vtipný, že jsem tam našel opravdu jenom ten jeden jediný, který jsem potřeboval tamhle vpravo dole. A jeden jediný mi chyběl, abych si udělal ještě nedrajtový brnko, který jsem chtěl předtím, než půjdu na vydrbo se mít. Takže jsem se už mohl vrátit zpátky, udělal jsem si tady dva nedrajtový ingoty a rozhodl jsem se, že si samozřejmě vylepším meč. To bylo jasný, ne? Lidi, jakože meč potřebuji vylepšit. No a další věc, kterou jsem se rozhodl, že si udělám nedrightovou, bylo samozřejmě brnění, protože to mám dává nejvíc armoru a říkal jsem si, že by bylo asi nejdůležitější. Takže jsem se rozhodl udělat si nedrajtový brnění. Uh, taky jsem na něj přidal jeden enchant, přidal jsem na něj konkrétně thorns a říkal jsem si, že by bylo dobrý na něj dát mending. Ale neměl jsem už žádný knížky, takže jsem si chvilku zase zafarmil na pohodičku. 88. den, farmařeníčko, pohodička prostě, tady jsem to všechno vykopal všechno jsem to potom v klídku jako zasázel. Měl jsem brutálně, brutálně moc věcí, které jsem mohl obchodovat v té vesnici. E, dokonce mi to, na to ani nestačil inventář. Potom jsem ještě se sbíral, nebo respektive sebral tady z naší automatický farmy. Tak teď tady nějaký pumpkiny, které jsem potom také chtěl prodát v té vesnici. No a vrátil jsem se do vesnice, protože jsem potřeboval nějaký další mendingové knížky. Takže jsem získal nějaký emeraldy. E, co nejvíc to šlo, prodal jsem v podstatě všechno, měl jsem tady tři farmáře, takže to šlo docela v pohodě. Prodal jsem tady úplně všechno, co šlo, abych si potom mohl nakoupit co nejvíce knížek. Takže jsem koupil uh, jednu, dvě, tři, možná víc dvě, možná ještě jednu. Ne, dal jsem si dal jsem si meningový brnění, a tu druhou jsem podle mě použil ještě na něco, jo mendingový brnění a ještě jsem neměl jednu věc mendingovou. Neměl jsem tuším helmu nebo něco takového. Ještě jednu věc jsem si mendingovou udělal, připravil jsem si všechno, co jsem potřeboval. 89. den, všechno jsem měl upgrade měl jsem zlatý jabka, měl jsem všechno, měl jsem trojzubec prostě a říkal jsem si, dáme si challenge, postavím ho tady uprostřed pouště toho hajzla. A sejmu ho prostě tady. To bude v pohodě, Pedro, seď vy má máš všechno ready. Nasadil jsem si brnění, dal jsem si prostě zlatý jabko. Jo, byl jsem připravený, připravený, že ho rozsekám prostě poslední hlava připravená, jdeme na to, není na co čekat, mám všechno, znova kontrola, šup, hlava je tam, trošku si couvnu a půjdu po něm prostě tady mým ultimátním prostě trojzubcem, říkal jsem si, to bude dobrý nápad, to bude fakt skvělý, no a jak možná tušíte, hned první ranou jsem ho netrefil, a zas tak skvělý to úplně nebylo, což jsem si velmi rychle uvědomil, že to tak jako skvělý není, že vlastně mu vůbec nenakládám, takže jsem si pak uvědomil, že to jako není dobrý a že tento trojzubec asi není cesta, tak jsem začal trošku panikařit a utíkat, nemohl jsem vůbec strefovat tím trojzubcem, tak jsem si rychle nasadil křídla a odletěl jsem ještě tady jeden poslední pokus a říkal jsem si, ne kámo, tohle nejde, tohle prostě reálně nejde, jakože tak jen nezabil. nezabiju, on se ještě doplňuje, že jo, ten trojzubec se vrací pozdě, takže jsem si nasadil křídla, vrátil jsem se rychle zpátky do vesnice, ještě jsem ho tady zkoušel pákat jako nahánět ve vzduchu, ale vrátil jsem se zpátky domů, jsem chtěl říct a Vzal jsem si tady samozřejmě svůj luk, který jsem měl na draka, vzal jsem si samozřejmě nějaký šípy, kterých mi zbylo ještě dost, no a vydal jsem se ho fajtit tady normé s lukem a šípem, což mi přišlo jako rozumnější a rozumnější to bylo, protože ten luk byl docela silný. Bohužel jsem si neuvědomil, že bych mohl taky občas koukat na to, jak jsem na tom se zdravím a prostě jsem do něj stříl a říkal jsem si, jo, tomu to klesá, já ho prostě zabiju a pak najednou čumím, že mám strašně málo srdíček. Začal jsem utíkat, začal jsem zmatkovat, pil jsem tady lahvičku a on mě zabil, on mě prostě zabil. Naštěstí se mi povedlo všechno získat zpátky a ani už vám tady nebudu ukazovat, jak dlouho mi trvalo vůbec se tady do té fáze. Nevím, proč jsem si teď uh, uklidil ten meč a začal jsem ho sekat sekirkou. Asi protože jsem si myslel, že to bude efektivnější. A očividně to asi efektivnější nebylo. Bohužel, mi to došlo až po nějaký době. Zkoušel jsem na ně tady i střílet lukem. Prostě nic, to jsem ho úplně míjel. Pak tou sekirku, a pak jsem říkal, hej, kašlu na nějakou sekirku. Prostě já si tady vrátím do ruky svůj meč netrajtev. Right Půjdu do něj, to už prostě dosekám, už jsem si věřil, že buď tady umřu, prostě s bídnou smrtí, anebo ho prostě zabiju a nakonec se mi to povedlo lidi. Jakože musím vám říct, že to byl docela extrém a že jsem vůbec nečekal, že to bude takhle složitý, jo. Bylo to jako relativně dosložitý, ale to je prostě tím, že Pedro je e, potom, protože hrajou Minecraft jenom 10 let, tak jsem si vyhledal, jak mám vykraftit beacon a zjistil jsem, že potřebuji obsidian, což jsem samozřejmě věděl. Takže jsem si, si, si ho šel natěžit, natěžil jsem ho trošku víc, protože jsem ještě při souboji s tím vydrbosem ztratil svoji ender čestku, kterou jsem sice vůbec nepoužil, ale prostě jsem ji potřeboval mít. Tu jsem si samozřejmě tady plácnul u mě doma, že jsem si říkal, hej, stejně nepotřebu, a pak jsem se připravoval na beacon, na umístění beaconu. Beacon jsem samozřejmě vykraftil, to je jasný, to si nemusíme ukazovat. Připravil jsem si tady nějaký zlato, který jsem si takhle rozmístil hezky. Udělal jsem jenom tu nejmenší pyramidu, protože, jak říkám, nejsem na tom úplně dobře se železem, ze zlatem, s ničím, takže jsem udělal takhle maličkou, mrsknul jsem sem takhle beacon. A yes, bring home the beacon. Máme tady další achievement. Dal jsem si tam nakonec jenom ten speed, protože tady jsem zkoušel ještě kliknout na něco dalšího, prostě mi nedošlo, že můžu mít jenom to základní, když mám tu malinkou pyramidku. Nechal jsem si teda speed. Šel jsem si tady v klídečku opravovat ještě nějaký jako nástroje, protože už jsem věděl lidi, že už mě čeká konec, že už jsem všechno splnil, všechno, co jsem chtěl, jsem splnil. Takže následujících pár dní, nebo respektive zbytek dní, už jsem prostě trávil pohodičů, zkrášloval jsem to tady, odkopal jsem tady to hnusné hliněné uh, lešení, nebo jak tomu říká, který jsem měl nahoru, zkrášlil jsem tady cesty posledních pár dní, prostě už jsem si jenom užíval pohodku, už jsem nechtěl žádné nervy, potom uh, vydrbo po se mi to stačilo, vylepšil jsem si tady i přístup do nedru, aby to prostě tady vypadalo trošku líp, udělal jsem tady takhle hezký schůdky, Uh, připravil jsem si tady nějaký molíčko, který jsem se rozhodnul, protože jsem si říkal, že bych mohl taky zachytat ryby, takže jsem tady začal stavět nějaký molo, který jsem taky potom dokončil, takhle dole jsem dával kameny a nahoru jsem potom dával uh, klasický uh, dřevo, ale který jsem opracoval, udělal jsem tady takhle hezky uh, strany a prostě jsem si připravil tady takhle hezký molíčko, plaval jsem tady s delfínama, jo, prostě posledních pár dní jsem si říkal, hej Pedro, máš všechno. No a pak mi došla ještě jedna věc, jo. Uh, tady jsem ještě zkrášel teda vchod uh, k naší mě na ty skeletony, kam jsem vlastně stejně jako vůbec nechodil, ale říkal jsem si, hej, všechno tady dám dohromady. Pak mi došlo, že teda můj kůň, chudinka, ještě uh, tady vlastně je pořád s těma krávama zavřený, jo. Takže jsem si říkal, že pro toho koně ještě jsem tady samozřejmě farmil, to je jasný, farmařil jsem si v klídečku a rozhodnul jsem se taky tady nakrmit naposled slepičky, rozhodl jsem se naposled nakrmit i krávy a furt jsem si tak říkal, že ten kůň tady u těch kráv, že to není jako asi úplně dobrý, takže jsem se rozhodl, že pro toho koně postavíme tady nějaký stáje. Uh, jenom tak jako provizorní v podstatě takový, jenom, šlo mi jenom o to, aby on tam s nimi jako netrávil ten čas s těma krávama chudák, tak jsem mu tady prostě postavil nějaký stáje, snažil jsem se mu to udělat relativně hezký, ale zase jsem to jako nepřeháněl, spíš jsem si jenom užíval takový klid jako těch posledních dní, kdy už jsem věděl, že mám všechno splněný a že nepotřebuju tady nic jako hrotit, tady jsem ho takhle uh, pracně dostal do té stáje, Pěkně jsem to tady uzavřel, protože jsem věděl, že to budu moc přeskakovat. A ještě jsem mu tam potom doplnil potom nějakou vodu a nějaký seno, aby to mělo prostě kompletní. Tak, vodičku pěkně naplnit a koník měl tady krásný, uh, krásnou, krásnou stáj. Potom jsem si vykraftil ten konduit, zapomněl jsem, že mám vlastně všechno z té doby, co jsem uh, hledal ty trojzubce, že mám všechno splněný a tím pádem, nebo respektive, že jsem všechno našel, no a tím pádem jsem všechno splnil lidi, tím pádem to bylo hotovo. Poslední den, z tej den jsem už jenom trávil tím, že jsem se tady kochal na tím, co jsem všechno za těch 100 dní dokázal. Zabil jsem Vidrbose, zabil jsem Draka, získal jsem konduit, mám trojzubec, mám křídla, všech tady těch pět věcí, které jsem si stanovil tak jsem dokázal za těch 100 dní relativně v pohodě, i takže jsem si posledních 10 dní fakt jenom užíval. Musím říct, že tohle natáčení bylo úplně nejtěžší v životě, ale třeba to stálo za to. Tak doufám, že vás to bavilo. Pokud jo, tak určitě dejte like, mějte se fajn a třeba se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čus!